Ahoj, tady je Brundajs, takže kserotáta a dneska, dneska si ukážeme jedno videjko, který půjde nebo patří k, projet, k projektu, Bot Matchmaking a já jsem ho původně vůbec nechtěl, nechtěl, udělat, já mě k tomu přemluvil, když tady byl s celou partou kovbojů, byl to úžasný zážitek mít doma takový čtyři střelce. Ale o to možná nikdy jindy. To, to, video, to video by mělo spíš ukázat, jak jednoduchá nebo jak o co, o co jednodušší život má průměrný nebo trošku lepší hráč, pokud si udělá nový účet a jakým způsobem, jakým způsobem může dosáhnout pěkných statistik, pěkného výsledku. V žádném případě to není o nějakém mém skillu. Naopak, naopak. Já jsem se na 7 kilů vůbec nenatřel, nebyla to žádná, žádná třina. Zkrátka, jenom jsem si hlídal jednotlivý tanky jo, a nakonec to uvidíte sami. Kdybych měl, já už mám tři rasejnajky na tomto druhém účtě, kdybych získával na mém hlavním účtě stejně rychle 7 kg jako na, na, tom vedlejším, na tom novém účtě, tak už bych asi jich měl 165 nebo kolik, což je samozřejmě naprostej, nesmysl. Tak, pojďme si, pojďme si, se na to podívat. Je to klasická bitva na pátém týru, takže já tady klasicky doleva, že ho si najedem a tam se potom bude střílet. Možná, možná spíš jenom to video by tady mělo sloužit jako nějaká, jenom asi kulisa nebo něco. Já tuhle ty premiáčky z eventu. Stejně většinou jezdím jenom kvůli e, tomu, abych získal kredity to za prvé, e, za druhé, abych, e, abych e, získal nějaký e, fríčka, jo, jinak je mi to v celku jedno, e, ty hráči tady toho moc neví, je to, je to v celku dost, dost e, marn, ono, když se nad tím e, zamyslím, tak ono mě to vlastně ani moc nebaví. Jo, to, oni, oni hrajou špatně, nechají si takhle střílet, ale si stoupnou zkrátka dva hecry, je mi tady do nich perem a oni se otočí na stojí tam, jo, tak první kill, celku jednoduchý, se podíváte na tu minimapu, nikoho tam nemáme, tam je na bázi, tam zůstal jeden tank, jo, tady ty naši dostávají už bomby, celku dost, a teď se to tam poskovávalo, takže jsou odspotnutý, že jo? No, tak ty naši myslí, že, že když je nevidí, tak, tak nikdo do nich nemůže vystřelit, to se zmílí, jo? protože samozřejmě do nich někdo určitě vystřelí, lup, druhý kill, jo? a stačilo si jenom takhle hlídat a zabít jednoho po druhém. A to je, to je dost, dost, dost děsn. Já musím říct, že eh, mít účet do 5000 bitev je zkrát, no tady je, mistr. to je je to zkrátka úplně něco jiného, než když má opravdu těch, těch bitev máte víc. Určitě bude koncem léta nebo začátkem někdy v září, tak uděláme video a tam asi bych rozebral už nějaký výsledky. A nějakým způsobem, nějakým způsobem bych e, to vyhodnotil, jenom teď úplně krátce, je, zkrátka, lepší RNG, -čko. neustále hrajete na topu, jo, dokonce si myslím, že mám méně ghost chillů. jo. já si zahraju na tom vedlejším účtě, ono mi všechno vychází, do všeho se trefím, zkrátka, vezmu si hlavní účet, vezmu si nějaký tank, pěkný, Prdlik, jo. Jako začíná to tím, že do měřin střely skákají, lítají někam úplně do kopru. Takže jako nejsem moc. Ne, v každém případě bitvy na, na, na účtě, které je do, do, pěti tisíc bitev, je to nebe a dudy, nedá se to srovnat. Ať se říká každý, kdo chce, co chce. I ty statistiky, třeba přesnosti střelby, mám lepší, Jo, tady už teďko došlo do stavu, že jo, že já jsem zůstal sám proti dvou, tak tady tuto toho jsem se nebál. Jenom jsem si říkal, jestli je, ta, ten těžký tank tam za mnou spadne dolů, nebo ne, on nespadnul, tady mi dal ránu. Jo, ale já jsem si dal adrenalín a je, ten tančík střílí poměrně rychle. Jo, občas něco dingne, jestli on si vzal nějaký auto-aim, nebo ne, on by mě teoreticky měl zabít, ale vidíte, už mu to, už mu to, ne, už mu to, už mu moc času nezbývá, já nabíjím rychlejš, takže tady jsem si věřil, že nedostanu tu bombu, že se mu tady zkovám, tak, tak se takhle pěkně se dinglo, a tady si ho takhle krásně dorazím, 7 kg, jak vyšitej, Ale vůbec nic jsem pro to neudělal zásadního, jo, jo, a to je ten, to je ten, to je ten rozdíl můžeme se, a je to asi zbytečné jenom juknout, e, ty výsledky e, většinou jsou takovýto, že, že, ty hráči takhle něco málo nastřílej, já tam nastřílím nějaký větší množství, aspoň u těch, u těch, tancích na nižších týrech, u těch tancích na vyšších týrech je to přeci jenom e, trošičku, trošičku e, jiné. Jinak teď si ještě říkám, jestli by nemělo smysl se podívat na ty statistiky, Já tam mám e, takovéto statistiky, e, jo, což, je, což je pro mě naprostý nesmysl zkrátka. Já mám VNK 4428, což je nesmysl, to neplatí, to nefunguje. Jo, na hlavním účtě mám úplně jiný ty staty, jo, mám e, celkově mám windrate stále furt přes 70%, a to si to sám kazím tím, že jezdím s Black Dogem, s tím premiovým osmičkovým německým lightem a mm. přesně vydělávám prachy jo, a jezdím si tam zkrátka jenom kvůli penězům, kvůli kreditům, takže a tím si to kazím, protože já ho nehraju moc ideálně a i tak ho mám stejně, tak ho mám stejně e, tmavě fialovýho, mám ho za 3000, téměř 600, jo, jezdím už devítkovýho patena, za 4100, tam jsem si to pokazil, tam jsem furt jezdil okolo 5000, jo, některý, některý ty tanky mám úplně naprosto šílen šermena 6200 a mám to už rostovkovan, takže to nejsou jakoby je, takový ty, že se povede jedna bitva a vyleze mi něco, ale mm, T20 té té taky naprostá síla za 5000, za 5086, Jo, mám 73% win rate na T20. A když se tady podívám, tak tam mám ale hodně zajímavý série. Jo, třeba tady 28 bitev, skoro 93% win rate, přes 2000 damage. Jo, a e, přežívám 82% e, přežívám. Jo, takže to je naprosto to je naprostá šílenost. Jo, a toto je, toto je, výsledek zkrátka nového účtu, kdy poměrně, já nejsem nic extra, takže kdy průměrný nebo lehce nadprůměrný hráč, pokud si ho udělá a úplně jenom šíleně neblbne, jo, tak dostane takovéto statistiky. Takže chudáci kluci, který mají 30 tisíc byté v 40-50 a snaží se. Jo, protože zkrátka nemají potom proti takovýmto účtům, jako by v těch statistikách šanci. Tak a to si myslím, že by pro dnešek mohlo stačit. E, já se budu těšit na nějaké další video, jestli se vám to líbilo, dejte like, e, Užijte si prázdniny. E, já toho asi moc o prázdninách nenahraju, za prvý se snažím trošku dovolenkovat, e, za druhý za druhý e, to, co se děje, Teď o prázdninách, tak to je to je stejný jako o Vánocích, to je naprostý peklo, ale o tom si povíme taky jindy, takže já se budu těšit zase někdy na konec srpna, na září. Mějte se, čau.